Králíku, víš, proč jsem si tě tu dneska zavolal? Protože jsi fakt hodně neaktivní. Dobré, takže znovu. Nezapomněl si mluvit trochu? On je fakt hodně neaktivní. On je ale fakt neaktivní. Dobrý, stejně se neměl v ruce ukazovat. Mně to trošku vypadlo, co jsem měl říkat. Ježiš, ty jsi heret. No, až říct dvě věty z toho jedno je citoslovce. Dobré, to je super, jdu se vysrat. Jo. Odejdeš těma dveřma. Můžu? Jo. Dobře. Já si myslím, že to nezapamatuje popravdě, protože jako fakt toho textu bylo fakt hodně jako králíku fakt respekt, jako podle mě dohadu budu minimálně. Dobré, co tu máme dále? Takový ještě nějaký kilté. No. Já zítra nebudu. No, znovu. A Vejre, co jsi tady dělal v ten pátek? No nech mi to domluvit. My jsme tam prostě přišli a on měl pořád práva, jo? On pořád byl builder. Tak prostě Word editem uložil všechny mapy a pak jsme jim to tam totálně rozbombili. Ahoj Vere a nepoznám tě. Věděl bys mi dát ty kluče za ten event? Jo, nazdar. Jo, já na tebe myslím, prosím tě. Já už se to mám připravené a akorát dej mi prosím tě ještě 2 minutky, já už tady nemusím něco dodělat. Ok, děkujem. Ty vole, kam? Kdo to byl? Teď taková menší pauzička. Hele, králíkos, proč jsi vlastně tenkrát Matěj volal? Ne, ne, kdo je Matěj? Sorry, to posílal. 2, 1. Hele, králíkos, proč jsi vlastně tenkrát volal? Normálně přirozeně. Hele, králíkos. Proč ti vlastně tenkrát Matěj volal? Ne, já, to ne. Je Matěj, kdo je skurvený? 3, 2... Já nevím, já to jak kdybych mluvil do dubu. Ne, to je takový divný. Není. Hele, králíkos, proč ti vlastně tenkrát chtěl volal kvůli té aktivitě? Já jsem jdu odvědět, ježiši. Dobre, znova. Ty nevíš, ty nejsi věštec. Ty znecestoval časem, když už ti to řekl. 3, 2, 1. Hele, králíkos, proč tě vlastně tenkrát Kael zavolal? Ne! Kurva, Matěj! Kael. Mám si do občanky napsat Kael, mám jít na ten zastraný úřad? Králíku, ty jsi určitě teď zapomněl, co máš říct. Já jsem psal. Já bych to říkat. 3, 2, 1. Hele, králíkos. Proč tě vlastně tenkrát Kael volal na kobereček? Ale... Tenkrát to posral. Ne, zle. Já ho na fair záběru, hej, fakt ho na fair záběru, tohle už nevím. Hele, králíkos, proč tě vlastně tenkrát Kael volal kvůli... Kvůli ničemu, znova, dobré, 3, 2, 1. On mě zneužil. To je dobře. Zasloužíš ti to. Králík se mstí, ale Kael má fly. Já jsem zkoušel, jestli má fly pro tej fly. No má zapnutý. Ježiši. Teď tě zle, veje. Jo, mě je zle. A je trošku divný, že má Matěj ten skin na sobě, teda ty ten tonce na sobě. Já nevím, myslím, že už to je celkem jedno. Chceš to točit znova? Já myslím, že ne. Jo, chceš to přesně tak, chceš to točit znova? Tak utík. No králíku, to kýho, ty si zapamětaš. Dívá to díky skvělým hereckým výkonům našeho vole kolegy králíka chceme mít za sebou. A... Všetci už je vládzu. Ale Klimda byl možná ještě horší. Vole, králík nestihl ani mluvit, jsem tady to vždycky posral ve své části. Ale králíku, já vím, že si užíváš, že máš nějakou tyčku a než vyjistím to. Jo, jděte, hoši, jak sovětský soud, vole. Já řekl, že budu mít tyčku. Králíku, jo, bože. To je vše zatím. Pomlč, prosím tě, králíku. Králíku, jestli tady chceš lolko, vole. Takhle to refrat luxusní. Dobrý, co vy ostatní, chápete? Jo, jasně. Dobré, takže lidi, to tak začnete stavit, asi v koudu koukat, kdyby se udělali něco blbě, ať to není podle představ. Šup. Jo, to je, když jsou mistři fakci, nejak na nějakém shitcraftu, výborně. Počíte, do prdele, lidi, já musím jít, já musím, do prdele, proč se králíku směješ? Pardon.
to celý pochlo. Králi. Zase králi. Ježiši, ale proč jsme super a takovej shit, ty vole. Tak si to dej, prosím tě, tak si to dej na, dejte si to na mikrofon, když to nezvládáte. Dobré, znova, znova. Dobré, znova, znova, znova. Králi, vole. Králi, ty mě dostáváš. Znáte takového toho kamaráda, co vezmete na kalbu, on vás tam staví. Mě zle. Dobré, já vás teda vítám na další poradě. Dneska to máme docela v pohodě, jediný, kdo se teda nedostavil, je Pevnost, prý ho zlinčovali nějaký nadržený faninky, znáte to. No, každopádně vy musíme brát spoustu věcí a... Komu to tam bumdělo? Že by králik? Čo, mami, zavřeš mi něco, točíme momentálně. Mami, jak bylo? No blbci to jsou. Dobre. Můžu? Every brother was caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.